Tady jsme na startu, dneska jdeme po červený, jdeme vlastně celou cestu po červený, takže to nebude nic nového. Když jsme kázali na cestu, zjistili jsme, že je to do kopce jako blázen. Je tu vedro k zalknutí a pořád nás tady předbíhají nějaký běžci. Takže už nás předběhlo asi 30 lidí a 4 babičky. Za hodinu bude tma a nejsme ještě ani v půlce cesty. Takže máme co dělat, je to super. Kolik je hodin? Je asi 8 hodin. Výborně, takže start v 6 se skoro povedl. Ano, ale počasí se nepovedlo. Počasí se, to není, že se nepovedlo, to je naprosto standardní počasí, když je člověk v mraku, tak prostě prší, protože to je princip mraku. Sice ten mrak měl přijít až v 11 hodin, ale ten mrak asi nemá hodinky. A teď jsme vylezli na nejvyšší místo dneška a odsaď půjdeme jenom z kopce, jupí! Hurá! Takže dneska a zítra půjdeme tamhle, jak jsou ty kopce a to údolí, jak není vidět to hodně hluboko, tak tam půjdeme zítra. Konečně jsme našli místo, kde je výhled. Patřičně si to užíváme. Dneska jsme šli do kopce překvapivě, ale konečně to začalo být hezký. A viděli jsme strašně moc úžasného rostlinstva a jsou tady skvělý pokroucený stromy a bambusy a liány a kytičky kvetou. Že jo, takový ty stromy, co mají na sobě fousy z lišejníku. Dneska jsme viděli první zvířátko. Vypadalo to trošku jako přerostlá krysa křížená s ježkem. A bylo to takový roztomilý a neobratný a zjistili jsme, že se to jmenuje bodlín bez ocasí. A je to tady místní druh, který žije na Madagaskaru a na Reunionu a Mauriciu a Komorských ostrovech a taky v pražské zoo, tak se tam na něj můžeme jít pak podívat. Tamhle dolů jdeme. Mám trošku starost o Kačenku, protože jí začala bolet noha. Uvidíme, snad jí to přejde. Třetí krizový den. Se z toho skopečka mě začala bolet noha. Takže máme 400 metrů za sebou, 500 metrů před sebou, výškovej. A já nemůžu chodit. Super. Vypadá, že můj dvousložkový obvaz zabral. Pomáhá to? Doufejme, že to vydrží. Ještě před sebou máme asi 300 metrů dolů. To byl asi nejobtížnější sestup, co jsem kdy zažila. To neříkám jenom proto, že mě bolela nožička, ale prostě bylo to strašně dlouhý, strašně strmý. Pořád se tam přelejzaly nějaký skály, nějaký kameny, byly tam obrovský schody, asi tak jako pro obra. Já jsem byla úplně hotová teda z toho dneska. Šli jsme to snad 5 hodin, ten sestup. Konečně jsme došli k řece. Hurá. Hurá, a našli jsme tu hospodu. Mají tady teda teplý pivo.
To byla něčí garáž a paní nám nanosila všechno, co měla ve špajzu, rumem počínaje a banánovejma plackama konče. Pan byl hrozně povídavý a furt si s náma chtěl dávat paňáka rumu. A každopádně tady místní rum není rum, ale je nějaký punč okořeněnej a s vanilkovým luskem ve flašce a léčí to, protože mě přestala bolet noha. Dneska si konečně pořádně umyjem nohy. A pak jsme řeku opustili a vydali jsme se do kopce zase. A začalo to brutálně stoupat. Jako v podstatě to šlo furt po schodech nahoru. Cikcak nahoru, samý schody. Tak. A stoupání. A 3 kiláky schodů prostě. A tady jsme našli místečko uprostřed vesnice. No je to v podstatě fotbalové hřiště mezi kostelem, školou a školkou. Ale to vůbec nevadí, protože tady mají točený pivo. Ještě by teda bylo dobrý zmínit, že ty vesničky, které tady jsou, tak do nich nevede žádná jiná cesta než ta, kterou jsme prošli my. A jediný způsob, jak sem dostat veškerý materiál, sudy s pivem, věci, co tady ty lidi potřebujou, tak se vozí výhradně helikoptérou. Tohle je ten průsmyk, co je tamhle nahoře. 1295 metrů. Je to takový, dneska se to strašně měnilo. My jsme vlastně uvnitř toho cirku, toho kráteru velkýho. Vždycky přelezem nějaký kopec a změní se úplně krajina. Byla tam úplně taková černá soutězka, takový kanion, v kterém tekla řeka. Strašně hluboký a no, uvidíte, brutální. Zítra jdeme zhruba stejnou dálku, jako jsme šli dneska, ale bude to mnohem víc do kopce a z kopce. Přelezeme vlastně z toho jednoho cirklu, to je ten největší kráter, který má v průměru asi 10 km, do druhého největšího kráteru, který má v průměru asi 8 km. A celkem tady jsou 3 takovýhle velký krátery vedle sebe a prostřed mezi nima se tyčí ta nejvyšší hora, která má přes 3000 metrů. Přesně tak. Jsme v sedle mezi 2 sirkama na 1000 metrů vysoko a je tady nádherný výhled. My už jsme se sklesali docela nízko a furt je tady prostě všude jenom mrak. Takže je tady takový lezavo a vlhko a trošku takový počasí jak ve Skotsku. Tak jako lehce mrholí občas a není nic vidět. Těšili jsme se, že přijdeme do civilizace, najíme se, dáme si nějakou výbornou francouzskou večeři a nakonec jsme měli problém, protože všechno je zavřený. Výborně, takže úterý, 2:30 odpoledne, město je plný lidí a všechno má zavřeno. Supermarket má zavřeno, pošta má zavřeno, obchody mají zavřeno, restaurace mají zavřeno. Horko, co? No, začíná být teplíčko. Jsme blíž ke slunci. Až budeme na vrcholu, tak tam bude nejvíc horko. Přesně tak. Tam se paříme. Zase schody. Chvilku nebyly, už zase jsou. Začalo nám pršet a už se začíná dělat pěkně klouzající bahínko. Takže se vsadíme, kdo první se vyseká. A já sázím na sebe, protože držím kameru. Můžete vidět, do jakého mlíka jdeme. No. Co? Je to místo na stan. Akorát tam bude kaluš. No, ani ne, tam tráva, jde to tak jako mírně z kopečka, to asi nebude kaluš. Jo, ale asi přečkáme. Přečkáme dešť. Light rain.
Mostly on afternoon. Je dneska středa. Dneska je středa, ano. A rain showers. Pořád prší a nevypadá to, že by přestalo, takže jsme se rozhodli, že vylezeme na vrchol a přespíme na vrcholu. Takhle nějak jsem si představovala ten Reunion. Konečně to tady vypadá tak, jak jsem myslela, že to tady bude vypadat celou dobu. No, ale jsi ráda, viď? No jasně, já si to užívám. Tak jo, jsem víc vydavý v noci, jak se to budeš užívat. A v noci už bude hezky. Tady je vyhlídka. Co vidíš? To je krásný panoramata. Já jsem myslela, že vylezem nad mrak a ten mrak stoupá s náma. Teď jsme místečko na spaní, já jsem taky úplně mokrý. A nepromokavá bunda už promokla. Tak musíme vysbírat kameny a bude dobrý tady. Ponožky mokrý, kalhoty mokrý, druhý ponožky mokrý, tričko mokrý, druhý tričko mokrý. Takže mám na sobě poslední oblečení, co mám. Jsme asi kilometr pod vrcholem, ve výšce 2800 metrů, je tu zima. Zítřejší plán je vstát na východ slunce, bude-li nějaký. Já jsem čekala, že bude výhled do všech těch tady cirklů. A ono to vypadá, že výhled tady do, nevím, vypadá to jak chumáčky vaty. Úplně mám chuť se rozeběhnout a skočit do toho. Už vylezlo sluníčko a začíná trošku hřát. Naše nožičky zmrzlý. Hlavně mokrý. A mokrý. Ranní kempoviště bylo plný sluníčka a s krásným výhledem a zalitý zlatým světlem a prostě to tam bylo nádherné. A my jsme v klidu posnídali, podívali se na východ slunce a pak jsme se teprve vypravili poslední 2 kilometry na vrchol. Tady Piton des Neyes má 3070 metrů a zajímavostí je, že nejbližší hora, která je vyšší než tahle, je Kilimanjaro, což je docela štreka. Ale ono tady zase, když jsme uprostřed Indického oceánu, tak tady není moc velká konkurence. Říkali jsme si, že ta cesta bude v pohodě, protože to bylo v podstatě takový relativně mírný klesání. Ta cesta měla asi 10 kilometrů, tak jsme si říkali, že to bude taková příjemná procházka, že to vlastně bude pohodička po tom dvoudenním stoupáku nahoru. A to jsme nevěděli, jak ta cesta vypadá. To bylo prostě šutroviště totální. To bylo jak jít vyschlým potokem. No, pak skončily kameny a začalo bahno, což nevím, co z toho bylo horší. Opatrně. A pak začal tropický prales, který byl teda naprosto fantastický. Ale byl to teda masakr, potom už se tady musí podlejzat, přelejzat stromy a pořád prostě tam nějaký větve a do toho to bláto šílený. Takže ta cesta teda fakt stála za to. Ne, ten les byl fakt nádherný a to bahno holt asi k tomu patří, nebo možná to bylo tím, že včera pršelo, no tak to bylo zablácený ty cesty. Cesta k vodopádu Trou de Fer byla náročná a Trou de Fer je nejvyšší vodopád na Reunionu, znamená to železná díra a ta voda tam padá vlastně do takový hrozně hluboký soutěsky, no do takový díry. A vodopádem uzavíráme naše putování po Reunionu. Je tady ještě hodně co k vidění, ale to si budeme muset nechat zase na příště. Takže se sem ještě vrátíme? No to si piš.